Čau, vítám tě u tebe na zahradě. Čekaj, ještě. Musíme na zahradě. Nemyslete si, že jsem se na točení vlastně s Honzou úplně vykašlal. Akorát Honzo toho má fakt hodně a taky se snažím věnovat vlastně svý práci, což je práce makléře. Navíc Honzu odchytit, to je jako opravdu oříšek. A vzhledem k tomu, že jsem to nechtěl točit úplně v autě, ať to je takový jako neosobní, tak jsme to chtěli dělat vlastně takhle u Honzy na zahradě. Tak jsme tady. Zeptám se tě, jak se máš? Jsem hezky dobře. Máš se dobře? Super, pracovně. Nějaký třeba úspěchy tvýho týmu? Říčanskýho? Něco, co bys chtěl vypíchnout? Asi, že aktuálně v září jsme udělali firemní rekord 83 215 000 korun. Provizního příjmu bez daně za měsíc. Celá firma má rekord nejvyšší za 15 let. A v tom měsíci nejlepší pobočka byla ta moje první, to znamená Říčany, a nejlepší makrcový pro mě byla Pavla Rodová, to znamená taky bude městí. Super. Super. Slíbili jsme, že uděláme vlastně takový tipy pro zaběhlejší makléře. Jaký jsou jako takový klíčový body, na který by ses měl jako takový pokročilejší makléř soustředit? Tak pro mě strašná změna bylo, když mi jeden můj kamarád řekl pořiď si asistentku. Já jsem tenkrát to dělal sám všechno. Měl jsem tenkrát, to je docela dávno zpátky, nevím, 8 let zpátky, 7 let zpátky, tak jsem měl 200 aktivních zakázek jako makléř sám, jeden člověk, což bylo brutálně. Stávalo by to ráno, chodil jsem spát pozdě večer a pořád jsem vlastně jenom pracoval. Ale mě to vždycky strašně bavilo, že to bylo takový, jako že jsem to fakt chtěl. No a on mi řekl, pojď si asistentku, uděláš toho mnohem víc, jako mnohem víc obratu. A on měl pravdu. Takže tenkrát jsem si pořídil svoji první asistentku. Když jsem to vlastně udělal, tak jsem se vlastně záhy rok potom stal nejlepším makléřem v MK. To byl rok 2015. Mm-hmm. Takže to bylo jako velká změna a vlastně jako tenkrát jsem udělal obrat, tak se to prostě nepamatuju, ale třeba 4 miliony korun, možná necelý 4 miliony korun bez daně za rok, jako jeden člověk. Jaký to byl pocit mít vlastně takhle první asistentku, jako jaký jsi na to měl názor jako hned od začátku? No, tak přišlo mi to jako z počátku jako dost peněz, vlastně jako daný jako pryč, který vlastně jako jsem si říkal, tak jako někdo bude dělat něco, vlastně já jsem dřív byl jako hodně velký samotář, takže takový solitární hráč. A tak jsem si říkal vlastně, jako jestli mi to skutečně k něčemu bude, jo, za asistentka. Jestli to spíš jako není o tom, že ji budu kontrolovat a budu vlastně jako po ní opravovat práci. No a pochopil jsem, že průběžně samozřejmě to tak jako není, jo. Je to samozřejmě o tom, že ta asistentka, pokud si ji naučíte tak, jak potřebujete, tak vám ušetří tolik práce, že se to ani nedá popsat, jo. Já dneska mám 4 asistenty, 3 asistentky a jednoho asistenta. Každý dělá samozřejmě jakoby jinou část té práce, kterou potřebuju od nich udělat. Třeba Jana je moje osobní asistentka, to znamená Jana vlastně řeší jako vyloženě mě, moje pracovní soukromí, že prostě dělá takové ty věci, abych mohl přijít do práce a vlastně dělat tu práci. Jednou jsem dokonce zažil, že vlastně ti jela pro růži, no, kterou jsi měl na takovou omluvu decentní, dejme tomu. No, tak třeba no, tak třeba tak. Pomocná ruka. Tak, budu tě tím, můj názor, tady v Čechách jsme všichni takový jako trošku blbý, možná jako trochu na hlavu. Tady všichni se snaží vlastně jako být co nejlepší v tom svým, co dělají, a nekoukej doleva doprava. Já si myslím, že to je úplně hloupý, jo. Budovat tým znamená vlastně šetřit svůj čas a předávat svoje znalosti dál a mít z těch lidí peníze. Takže třeba pro mě v tom jsou MK jedinečný, protože mají podle mě jedinečný systém, kdy vlastně pokud někdo je šikovnej a umí předávat svoje know-how tak, že to ty lidi posouvá dál, tak z toho má peníze. To znamená, principiálně já moc nechápu lidi, kteří vlastně dělají tu práci makléře, už jsou třeba dobrý, ale nemají pod sebou žádný tým, protože ty lidi se nikdo neposunou a tu práci vlastně budou dělat tak dlouho, jaký budou dělat pořád stejně. Kolik máš pod sebou třeba lidí teď? No, přibližně. Vím, že se to nedá spočítat. Já to spočítám určitě, ale cca 100, ono se to samozřejmě pořád mění. 100. Ja. 6 kanceláří a 6 manažerů a 100 makléřů asi přibližně. A jak to máš přibližně, vlastně kolik ty máš jako přímo na starosti jako lidí třeba pod sebou? Jako, asi určitě nemůžeš se věnovat všem 100 makléřům. No tak to přesně ono, takže já mám pod sebou vlastně napřímo 5 vedoucích, to znamená 5 manažerů, z toho jeden jsem vlastně ještě já, takže jako celkem 6, jsem vlastně sám v sobě nařízený, to je taky vtipný.
A pak vlastně na pobočce svojí mám vlastně nějakých 30 lidí. Nejdřív nějaký to know-how musíš mít. Jsi schopen tady říct nějaký cokoliv, co tě napadne. Nic jako know-how připraveného určitě nemáš, tak nějaký know-how, který prostě bys tady mohl veřejně říct, z kterého by mohli prostě těžit makléři i třeba z konkurenčních firm. To je těžká otázka. Já si myslím, že know-how každého z nás jsme jako my sami. To znamená, podle mě největší know-how moje vždycky bylo buďte sami sebou. Člověk, který se snaží někoho kopírovat nebo tu práci od někoho jako přibírat celou a moc mě nepřemýšlí, tak to já jsem nikdy nedělal. Já jsem třeba i systém v MK, který mám rád, protože jak jsem řekl, je to vlastně budování týmu a předávání svého know-how lidem, tak i to know-how, který ke mně přišlo, jsem si vždycky předělal. Takže buďte sami sebou a to, co je vaše silná stránka, to, co umíte nejlíp, tak pilujte a předávajte lidem dál. Tak dělám já, funguje to. Buďte precizní, protože každý z vás určitě tu práci nějakým způsobem dělá, někdo třeba i dost dobře, ale žijeme všichni v nějakým takovým jako každodenním chaosu, kdy prostě máte víc zakázek a víc úkolů, který chcete řešit. No a pak se vám určitě stane, že tu práci, kterou vlastně byste uměli udělat jako třeba o trošku líp, tak ji o trošku líp neuděláte, protože prostě už na to nemáte čas nebo kapacitu. Tak ta kapacita je o těch asistentkách, o tom týmu, no a ten zbytek to je ta preciznost, jo? Že já třeba vždycky jsem byl schopen ty věci jako dotahovat. Takže preciznost, důslednost. Co si třeba můžu představit pod takovou precizností u zakázky? Tak to je obecně to řešení pro toho klienta, že jo? Pokud ten klient prostě chce něco prodat za nějakou cenu, tak já se na to nikdy nekoukám jako na jako vlastně výsledek. Ne, pro mě to je jenom zadání. To znamená, já tu cestu k tomu, jak to udělat, vždycky hledám. Jo? A hledám ji tak, aby byla tam nejlepší. To znamená, to není jako pokaždý stejný a ta cesta není pokaždý jako stejně vyšlapaná. Ta cesta někdy je jako jednoduchá, někdy je komplikovaná. Ono to prostě nedrýt obecně, jo? Protože každá zakázka je úplně jiná. Někdo prodává komerci, někdo dělá pronájmy, někdo dělá drahé nemovitosti, třeba jako se dneska snažím dělat já. Takže ono to je pokaždý úplně jiný. Ale prostě pokud principiálně prodáváš třeba dražší nemovitosti, tak samozřejmě jako najít kupce, který ti zaplatí za nemovitost jako v desítkách milionech korun, je relativně těžký nebo těžší, než prostě prodávat třeba byt dva plus kákání v Praze. A to je přesně ono. Jo? Dělat ty věci tak, ať toho kupce prostě najdeš nejlíp, za nejlepší možný podmínek pro toho prodávajícího. Jaký ještě další tip se napadá? Je to vzor. Myslím si, že vás vzor strašně posune. Jo? Člověk, který vlastně nemá svůj vzor, který mu zhlíží, ale není to o tom kopírovat, je to o tom jenom zhlížet, inspirovat se a dělat to po svém. Takže pokud nemáte vzor, tak si ho určitě najděte. To znamená, že byste vlastně měli analyzovat jiného makléře, co dělá, a vymyslet si vlastně něco svýho, nebo? Toho nejlepšího, kterýho znáte, jo. Takže určitě si z něj vzít to, co on dělá nejlíp a zkusit to ještě vylepšit, jo. Ale aby to bylo v tom, co chcete vlastně vydělat nejlíp, jo. Tak nevím, jestli mi rozumíte, prostě pokud si mít nějaký cíl, myslíš? Samozřejmě, určitě, to je přesně ono, cíl, jo. Mít cíl, za kterým si jdu, to znamená, pokud vím, že chci něco dělat nejlíp a vím, co to je, tak si nejdu někoho, kdo to dělá v mém okolí nejlíp a pokusím se to ještě vylepšit v tom, co třeba vidím já. Jo, já principálně říkám lidem, aby neobjevovali Ameriku, protože to je blbost. Jo. Prostě v systému, v kterém žijete, tu práci vždycky někdo dělá v něčem o trošku líp, než jste vy. Takže já se vždycky snažím posunout na ten level, jako je ten člověk, který ho znám a ten to dělá nejlíp. A pak to jenom trošku ještě vylepším. Přišlo mi zajímavý, četl jsem právě ohledně biznisu obecně takový článek a přišla mi zajímavá taková myšlenka, že nevím, jaký ty na to máš názor. Ale že se nemáš úplně jako mít takový to think big, ale prostě třeba mít nějaký cíl a ten si rozdělit na několik úseků a zaměřit se vždycky věnovat plně energii jednomu úseku, který se dá zvládnout v relativně krátkým časovým jako období, ale víš, že tě to furt jakoby někam vede, ale nebýt zaměřený jenom na ten jakoby finální úspěch, na to, co ty chceš, ale rozdělit si to. A to je asi filozofie, jo? Každý to má asi jinak, já to mám tak, když to chci, tak se zatím jdu a prostě to dokážu. Takže se vyloženě soustředíš na tu finální myšlenku. Určitě. Podle mě makléřina je jako nahrná v tom, že to vlastně práce, která se odehrává jakoby v vaší hlavě. Já bych řekl, 80% úspěchu v makléřině je to, co máte v hlavě. Takže ono to není o tom si koupit drahý auto, což jsem taky měl takový období, dneska už dávno nemám. Nebo koupit si drahý hodinky, to jsem jako neměl skoro nikdy. Takže v tomhle to myslím, že není. Jo. Samozřejmě je to o tom koupit si jako kvalitní nástroje, který potřebuješ v práci, to znamená kvalitní počítač, kvalitní telefon,
to jasný, jo. Ale jakoby obecně spíš pro metodicky bylo to vzdělávání a posouvání se dál. Třeba nikdy neměl žádnou jako velkou reklamu, jo. Prostě jsem nikdy nepotřeboval, ale klienti vždycky vraceli a vrátil jsem jim pořád, jo. Takže nikdy jsem třeba úplně nebyl jako online člověk, jo. Prostě jsem to nikdy nepotřeboval, prostě. Jasně, dneska třeba mám na YouTube video, která má, nevím, 50 tisíc zhlédnutí, což jakoby je asi dost, ale principiálně nikdy jsem to vlastně jako nedělal cíleně. Prostě nikdy jsem třeba Instagram mám, já nevím, rok a vlastně ho používám jako jenom jako z legrace, jo. Nemám na tom prostě postavený biznis, jo. Dělat to jenom proto, že to dělají všichni, to je podle mě blbost. To, co říkám já, je to, co děláte dobře, nebo si myslíte, že děláte nejlíp, tak dělejte ještě líp. A to je cesta. Když by ti někdo řekl, nemůžeš být nejlepší, když na to nemáš dostatečný kapitál, tak bys mu řekl, že to je úplná blbost. Jo? Blbost. Tak totálně, jako, to s tím vůbec nesouvisí podle mě. Jo. Já jsem začínal s nulou třeba. Úplně s nulou. Dává ti smysl vlastně pracovat někdy zadarmo? A myslím to ve smyslu, jako třeba, že já teď tady s tebou vlastně dělám tohleto video, kde můžeme sdílet tvoje pohledy mezi ostatní makléři nebo lidi, kteří se zajímají o podnikání. To není práce zadarmo tady to. Jo? Ty pokud to děláš jako pro to, aby ti to přineslo něco, tak ti to přinese možná obchod, možná nějaký lidi do týmu, takže to není práce zadarmo. Jo? Jenom ten přínos není v korunách nebo respektive jako v penězích, ten přínos je v něčem jiným a podle mě i mnohem dlouhodobější. Jo? Takže jestli tomu říkáš práce zadarmo, tak já takhle pracuju taky. Jo? Jo. Takže s tím nemám vůbec žádný problém a principálně si myslím, že práce za peníze možná jako nikdy není ani ten správný jako směr, jo. Vyloženě jako chtít na všem jako vydělat ty koruny, jo, do kapsy. To, já to tak třeba nemám, takže pokud tomu říkáš práce za darmo, tak to je. Na tom nic špatného není. Aha. A samozřejmě pokud byste chtěli někdo prodávat zakázky za darmo, tak to by bylo zřejmě. Jo, to je jasný, co nedělám jako zatím, ale já v tom určitě taky vidím nějaký jako určitý smysl jiný než ten finanční. Směr? Nějaký směr. Cíl. Tělo. Pracuješ sám na sebe, ale to je třeba jako častá otázka, mě se strašně jako moc lidí ptá, proč to nedělám sám na sebe. No a já na to říkám úplně jednoduchou odpověď. Za první mám dneska tým více než 100 lidí. To znamená, já tady něco budu už jako nějakou dost dlouhou dobu a vlastně jako principiálně být jako jeden makléř, jak říkám, to je úplná blbost, jo. Prostě mi to nedává vůbec žádný smysl. Já chci budovat svoje dovednosti, prodávat dražší nemovitosti, dneska mě třeba hodně lákají věci v cizině. Kdyby nebyla blbá korona, tak už jsme měli jako rozhodně x dalších projektů v cizině. Aktuálně prodávám 3, z toho jeden docela velký zahraničí. O co se jedná? Ten první projekt je 42 vil v Karibiku, což shodou okolností prodává někdo, kdo vlastnil franchízu Aramaxu v Miami. Měl pod sebou opravdu hodně makléřů a prodávám to já z Čech. Systém, který má, takhle umožňuje, že jsme zaregistrovali u nás v MK, makléřku Keller Williams z USA, která to dostala do toho systému MLS, takže já to řídím, ale potom to prodávají makléři v USA, funguje to. Jo, tak druhý projekt máme ve Španělsku, v Alicante, kde se nám aktuálně vlastně rýsují další dva projekty. Takže budeme prodávat nějaký 15-patrový barák na pláži ve Španělsku, v Kaupe a budeme prodávat 16 dalších vilek maskarotů. Jak jsi začátku spolupracoval s prvními členy svého týmu? Kdy jsi třeba měl prvního člověka, který byl pod tebou a jak jsi s ním spolupracoval? Byli jsme partiáci, já jsem vlastně byl sám. Ten první člověk byl Lukáš, který vlastně přišel s tím, že to chce dělat. Tenkrát vykupoval auto Fáčka, což byla legrace. Přišel ke mně a já jsem mu tu práci vlastně naučil celou. Takže pak jsme chvíli dělali spolu jako partiáci a pak vlastně jsme šli dál. Takže jsem přijímal další lidi a dneska jsme už od sebe docela daleko, ale to období bylo hrozně hezký a vlastně jsme začínali jako jedna ku jedný. No. To znamená, že vyloženě ten první člověk pod tebou byl Parťák. Ano. Jasně, takže to bylo jako takhle ten přímý kontakt. Určitě. A ty další třeba ty už těm už jsi nemohl věnovat. Tak ono to bylo pořád jako trošku jiný, jo. Když máš toho člověka jednoho na starosti, tak se mu věnuješ na 100%, když těch lidí máš 10, tak už je to jiný, když máš 100, tak je to úplně jiný, takže
byli tři, tak, tak to bylo víceméně pořád stejný, akorát jsme už jako nebyli dva parťáci, ale tři parťáci. No a tak to jako bylo, no. Takže postupně jsem vlastně měnil přístup k těm lidem a vlastně budoval pod sebou a v těch lidech jako jiný dovednosti než jenom ty makléřský, to je to, co říkám. No a vlastně principálně z té první party, která třeba se mnou začínala v Říčanech, jsou dneska vlastně u mě manažeři, lidi, kteří vlastně mají svoje týmy, někdo třeba jakoby i v nižších desítkách lidí. A o tom to vlastně je, no. Takže jsme spolu vyrostli a jdeme dál. Vrátíme se úplně na začátek. Z jakého důvodu jsi věděl, že chceš dělat realitní biznis, nebo věděl jsi to vůbec na začátku a proč jsi myslel, že tě to uživí? Byl jsi tam jenom, byl jsi tam jenom jako experimentálně, nebo jsi prostě tam byl už vyloženě v tom, že tohle to budu dělat a v tom budu dobrý? Ale mi se to líbilo, já jsem si myslel vždycky, že by mě ta práce bavila, takže já rád dělám, to se mě baví, takže jsem si myslel, že když to budu dělat dobře a upřímně vlastně u toho jsem taky možná říkal, chodil jsem s Američankou, která vlastně studovala na makléřku v USA, v Remaxu, takže jsem vlastně viděl, jak to dělá ona, co všechno vlastně se učí a pak když jsem viděl tu realitu v Čechách, co všechno ty lidi nedělají, tak jsem si říkal, tyjo, tak když to budu dělat a u mě, tak to umí ona minimálně, tak jako musím být jako super dobrý, že jo. To je přesně ono. Poslední dobou, myslím, že to je hlavně tenhle ten rok, se rozjíždí obrovská kampaň vlastně reklamní MM Realit na náběry nových lidí. Proč je to zrovna v tuhle tu dobu? Dobrá otázka, možná, že tomu trochu přispívá covid samozřejmě. Ale vždycky je dobrá doba na přijímání lidí. Jo? Vždycky se říká, že nejlepší okamžik je teď. Jo? Takže já to vnímám tak, že vlastně pokud jako dospějete v hlavě k tomu, že chcete nějakou změnu, tak ji udělejte hned. To znamená, že když se na to koukáte, tak samozřejmě se můžete ozvat a na něčem se můžeme domluvit. Úplně nový produkt MM Realit, který se jmenuje MM Aukce, je poměrně zajímavý a přijde mi, že v dnešní době, vlastně, kdy je ta situace s covidem na realitním trhu zvláštní, dejme tomu, se může tenhle ten produkt docela hodit. Proč si myslíš, že je fajn? Tak obecně tenhle produkt už tady je. Samozřejmě se zažijí jakoby spousta nemovitostí, ale žádná z těch největších firm na českém trhu, což jsou vlastně principálně dvě, MIA a Remax, tak to jakoby zatím udělala. No a ty malí, tak jsou zase upřímně jako tak malí, že vlastně jako, když to řeknu blbě, tak vlastně jako nemají takový portfolio zakázek, aby vlastně jako něco změnili. Takže myslím, že tohle je velká změna na trhu, protože my vlastně chceme zkusit zdražit takový velký počty nemovitostí, protože ještě pořád na tomhle trhu vlastně je to doba zájemce. Na každou zakázku, aspoň tak to vnímám já, máme jakoby víc zájemců, než kolik dokážeme uspokojit, a tím pádem je to jasný, že potřebujeme líp odprezentovat vlastně prodej té nemovitosti. No a pokud chcem prodávat tak, že za maximum, tak to musí být jasný, transparentní, pro všechny stejný, takže proto vlastně takový je portál dražební. Takže díky tomu vlastně se můžeš dozvědět opravdu tu reálnou hodnotu, že? Tu maximální. Tu maximální reálnou v tu danou chvíli. Ano, takže vlastně dokážeme v ten jeden čas přivít na jedno místo víc zájemců a prodat to tomu jura nejvíc. Předpokládáš, že teď bude nastávat nějaký nárůst cen nemovitostí? Ale ono to paradoxně jako se to pořád děje, že jo? Jako od počátku roku, kdy všichni v březnu říkali, že jako s covidem vlastně skončí jako veškerý růst cen nemovitostí, tak se tak nestalo. Takže, no a pak si myslím, že spousta lidí vlastně začalo investovat do nemovitostí, protože se vlastně jako báli a bojejí, co se vlastně bude dít s finančním trhem a co se bude dít s akciemi a s dluhopisama a vlastně se jakoby i děje, jo? Tady v těch jako sektorech. Takže myslím, že pořád platí, že nemovitosti jsou vlastně ty úplně jako nejbezpečnější investice. Prostě pokud vlastníte kus pozemku, pokud vlastníte dům, tak se to nechá dobře prodat a může se na to šáhnout. Jo? Není to žádný virtuální prostředí, kde vlastníte nějaký, já nevím, virtuální měny, nebo kdy vlastníte prostě nějaký akcie, které jsou jenom jako v nějakém systému, ale vlastně v reálu nikdo neví, co to znamená, jako to má hodnotu. Jo? Tak to u těch nemovitostí pro mě není. Já si myslím, že lidi pořád chápou nemovitosti vlastně jako bezpečnou investici, což je dobře, takže se vůbec nedivím tomu, že se vlastně aktuálně tolik prodává, kolik se prodává a já si myslím, že ještě jako nejsme úplně na vrcholu, že to ještě pořád trošku poroste. Opravdu. Myslím, že jo, protože třeba takový ty jako různý segmenty, například jako věci na horách v Čechách, tak
tam ty ceny rostou úplně extrémně, jo. A vlastně to je jako jasný, že rostou extrémně. Jo, stejně tak prostě pěkný rekreační oblasti, vůbec jako chalupy, chaty, věci k rekreaci. Myslím, že aktuálně spousta lidí už nad tím přemýšlí na příští rok, jak vlastně budou vydělávat na krátkodobých pronájmech vlastně jako v Čechách. Jo, ale ne v Praze, ale právě kdekoliv jinde. Takže to určitě dává smysl a myslím si, že dává smysl obecně vidět v nemovitostech jako větší investiční potenciál, než jsme jako doposud my Češi viděli. Protože příklad v Německu je cca 80% lidí v nájmech a 20% lidí ve vlastní. To je přesně opačně. To znamená, Němci mnohem víc chápou vlastně investiční potenciál nemovitostí než my Češi. My to máme vlastně pořád takový jenom zdroj bydlení. Mm-hmm. Ale to, že to je investice, to, že to je vlastně uložení peněz, to, že to může být třeba i pojistka, tak to tady ty lidi jako zas tak nechápou. Jo. Je to pojistka, je to zároveň investice, je to zároveň výnos. Mm-hmm. Takže já třeba říkám rád, když si jdeme jakékoliv menší město nebo vesnici, tak když se podíváte do nabídky, tak tam pravděpodobně nebude hezký dům pro nájmu. Jo, přitom, když se zeptáte lidí, jestli by si vzali pěkný dům pro nájmu někde za Prahou na vesnici, tak vám všichni řeknou, že ano. Protože prostě takový trh tady není a není tady nabídka, i když poptávka je, což je zajímavý. Poslední dobou čím dál tím víc slyším o vlastně narůstající rozbě nebo příležitosti, záleží, jak to vezmete, exekucí. Se přibývají vlastně případy, kdy lidi nezvládají splácet hypotéku a banky prostě to snaží své peníze vlastně získat tím, že prodají vaši nemovitost. Nemyslíš si, že právě tady tyhle ty nedobrovolné dražby můžou snížit cenu nemovitostí? Tak celá určitě ano. A to je přesně o tom, kde se vlastně pohybuje ten trh. Jo. Jestli ty lidi jsou spíš zatížený tady tím rizikem, anebo jsou spíš zatížený tím, že nemají ty peníze kam investovat. To je prostě úhel pohledu. Já si myslím, že naopak mají lidi dneska ušetřeno. Samozřejmě, že nějaký segment z trhu je už v situaci, že ty lidi třeba přicházejí o práci a tak podobně. Na druhou stranu určitě je tady segment z trhu, kdy lidi mají ušetřený úspory a vlastně přemýšlejí kam rád, protože vlastně je nechtějí mít v cashi na účtu, což je vlastně i blbost, že mít peníze v cashi na účtu, co tam stane. Rozumím. Jo, takže určitě nějaký segment trhu ohrožený je, jiný segment trhu celá určitě ohrožený není. A tenhle segment trhu třeba bude zrovna kupovat ty věci od těch lidí, kteří jsou ohrožený a třeba od toho se přijdou. Já tady přišel pes. Tak si minule mě lízala ruku ve výřivce, tak se musí ukázat. Tak se už všichni znáte, tak si já můj mazlík, veď? Tak to bude asi všechno. Čistě teoreticky je tady možnost, že budeme s Honzou dělat nějaký třeba jednou měsíčně teoreticky nějaký updaty, vlastně, že Honza vzhledem k tomu, že je hodně v centru dění, co se týče realit, tak může mít mnohdy informace, které se na novinkách nedočtete nebo na iDNESu. To znamená, uvidíme, jestli k tomu Honzu přemluvím, ale teoreticky bychom mohli udělat takovýhle třeba měsíční, krátkej informační podcast, nebo jak tomu říct. Tak se nechte překvapit. Nechte se překvapit. Já se s váma loučím. Já se loučím taky. Rok si taky. Rok si taky. Ahoj. Mějte se pěkně.